Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás opět Vítek na Svobodném vysílači, máme po 19. hodině a vítám vás dnes u druhého dílu, ať nás posloucháte na YouTube anebo na živém streamu Rádia Svobodný vysílač, ať jedno nebo druhé, vítám vás u druhého dílu povídání s novinářkou Janou Lorencovou. Jana Lorencová je legenda mezi novináři, protože se jí podařilo odkrýt na veřejnost kauzu lehkých topných olejů, neboli LTO, v 90. letech minulého století, přes kterou proprali mafiánské skupiny, různé zájmové skupiny, tedy které kšeftovaly s těmito lehkými topnými oleji přeměňovanými na motorovou naftu minimálně 100 miliard korun českých. A my si právě s touto novinářkou Janou Lorencovou povídáme dnes na Svobodném vysílači. A já ji tady vítám po druhé. Paní Lorencová, vítejte, hezký večer. Dobrý večer, přeji vám i posluchačům. V létě roku 1999 architekt ze Zábřehu na Moravě, právě z toho Zábřehu na Moravě, který jste zmínila, Petr Fabián zorganizoval výlet s výstupem na africkou velehoru Kilimandžáro, které se účastnil nejen Vratislav Kutal, o kterém jsme mluvili před písničkou, obchodník z LTO, ale i jeho kamarád Ivan Langer. Můžeme nadneseně říct, že zatímco policie sbírala důkazy o Kutalově vině ohledně návodu zavraždění novináře Stanislava Čecha, tak si Vratislav Kutal odjel do Afriky s Ivanem Langerem, i když Ivan Langer samozřejmě tvrdil, že Kutala poznal těsně před touto exotickou dovolenou. To bylo velmi zvláštní, já jsem se to z kraje bála uvést, aby mě, protože jsem důkazy neměla, až do toho momentu, kdy Ivan Langer vystoupil v televizi v jakémsi show, ve které byla i Vlasta Parkanová a ještě někteří další politici. Ivan Langer tam přišel s baťuškem na zádech a vlastně potvrdil ten svůj výlet na Kilimandžáro. Z jehož vrcholu požádal údajně svoji současnou manželku o ruku telefonicky. On je takový romantik, že? Aha. Romantik, že? Ivan Langer. No, ale od... Tam měl signál ještě mobilu, tam měl ještě signál, to je docela zajímavý. Jo. Vrcholu. Já už jsem to tolikrát zveřejnila o tom Kilimandžáru a o tom, že o tom není pochyb, to tak skutečně bylo, platil to Kutal. Všem těm účastníkům z té svojí skupiny ten výlet platil Vratislav Kutal. Nevím, jestli mu na to něco přispěl taky pan Šišmak, který tam byl s nimi rovněž, ale je fakt, že to organizoval a platil pan Kotal. No vidíte, těch se tam sešlo, těch kamarádů z mokré čtvrti. Ono v podstatě nic tak zvláštního by nebylo na tom, že kamarádi jedou, cestujou nikam, zrovna je to africké Kilimandžáro. Ovšem, já bych se vás chtěl zeptat na ještě jednu věc, která proběhla médii, protože v Šumperku, Kutalově působišti, vedla v roce 2001 pobočku ODS jistá Stanislava Adoltová, později asistentka poslance ODS Petra Krila. On byl tuším senátor nebo poslanec? No poslanec, tehdy možná poslanec. Potom se stal senátorem, to nevím, oni se tak vyměňují, když už přejdou do té jiné komory. Stanislava Adoltová se s Kutalem znala, její bezpečnostní agentura zajišťovala ostrahu jedné jeho firmy. Jelikož byla Adoltová přesvědčená o Kutalově nevině, vstoupila do spolku Šalamoun disidenta Johna Boka a začala lobovat za Kutalovo osvobození. Stranickým kolegům se však tohle jednání Adoltové nezamlouvalo a v roce 2002 navrhli její odvolání z funkce předsedkyně. No a tehdy na obranu Adoltové nepřispěchal na směn ODS v Šumperku nikdo jiný než právě náš Ivan Langer. Tyto informace byly medializované, nepřijde vám to více než podezřelé? No samozřejmě, že mi to přijde velice podezřelé. Já jsem navíc byla kvůli té paní Adoltové v Šumperku na policii vyslechnuta, protože jsem ji možná s mikrofonem oslovila s tím, že je důvěrná známá nebo přítelkyně pana Kutala, protože týkali si, byli v přátelském vztahu a pak tedy opravdu to je tak, že vstoupila do toho spolku Šalamoun. Spolek Šalamoun tedy, respektive John Bok osobně,
jako zmocněnec Vratislava Kotela a chodil k soudu ho jakoby obhajovat, nebo nevím přesně, jaká je ta role těch zmocněnců, ale byl zkrátka spolek Šalamoun na straně Vratislava Kutala. Dokonce byla situace, kdy Vratislav Kutal podal žádost o milost a kdy ho podpořil spolek Šalamoun přímo na hradě, to tenkrát byl ještě Václav Havel prezidentem, a na poslední chvíli to šel ovlivnit. To šel na hrad k Václavu Havlovi mu vysvětlit, že to prostě nejde, tento člověk, že nemůže být omilostněn, tak tam šel vlastně psycholog Hubálek, Hubálek, ano. Ano, tak ten mu to rozmluvil v podstatě. Ten mu to vysvětlil, co je vlastně ve hře. Ano, rozumím. Totiž Ivan Langer podle dalších informací, medializovaných informací, měl v Olomouci pronajímat kancelář ve svém domě daňovému poradci Tomáši Paclíkovi. Tomáš Paclík měl krátce působit ve firmě, kterou přes jinou společnost ovládal Vratislav Kutal. Považovala byste to také za nepřímý důkaz toho, že mohl být Ivan Langer napojený na osoby kolem Vratislava Kutaly a v podstatě nepřímo kolem lidí ohledně LTO? Tak podle mě nepochybně ano. Dokonce tam, jenomže to jsou věci, které já nemůžu natvrdo říkat, protože nemám v ruce důkaz. Ale já se také na to jenom ptám, taky nemám důkaz. No. Tam byly situace, kdy pan Kutal měl některé firmy, které uvedl do insolvence a prostřednictvím nějaké tady Vlasty Kakorové, což zřejmě byla Romka, protože její adresa byla v domě, který vypadal stejně, jako vypadají ty vybydlené domy v Chánově a už dávno nestojí, byl stržený. Tam nebyly okenice, tam nebylo nic, ale adresu měla uvedenou tam a jejím prostřednictvím na ní prostě ty firmy byly převedeny, jakože prodány. Takže se zbavil těch svých, o nich měl asi 82 těch firem a části těch firem se zbavil právě přes tu Vlastu Kakarovou. Zmínili jsme tu prostředníka obchodu mezi Chemapolem a dalšími odběrateli Lubomíra Holého, který byl zavražděný. Za jeho vraždu byl odsouzený Milan Šišma, který si odpikává 15-letý trest. Kdo byl Milan Šišma? Byl to blízký spolupracovník Vratislava Kutala? Ano, byl to blízký spolupracovník Vratislava Kutala. To je člověk, který vlastně začínal tím, že jezdil na kole do Zábřehu k těm cisternám, ještě původně svazák, ještě do roku 89 předseda nějaké té svazácké organizace. A pak najednou se objevil už s penězi a spoustou výhod, které oni tenkrát měli. Takže už nejezdil na kole, už jezdil pěkném autáku. Ano, přesně. Takže Vratislav Kutal byl odsouzený za návod k vraždě novináře Stanislava Čecha a jeho blízký spolupracovník Milan Šišma byl zase odsouzený za vraždu Lubomíra Holého, prostředníka obchodu mezi Chemapolem a dalšími odběrateli. To je skutečně otřesné. V jakém vztahu byl Lubomír Holý k Vratislavu Kutalovi, jsme si také prozradili i k Milanu Šišmovi, protože na jeho účtech byly odhadem v době jeho smrti stovky milionů korun, navíc měl trezor, kam se vešlo až 100 milionů. V jaké tedy byl pozici, proč musel být odstraněný Lubomír Holý? To, když mluvíte o 100 milionech, tak to jste hodně pod cenou, protože tam byl trezor, do kterého se během jednoho jediného týdne sváženy miliardy, ne miliony, miliardy. Takový trezor si ani nedokážu představit. Taky ne, taky, ale vím to bezpečně, vím to od člověka, který tam ty peníze vozil. Abychom úplně nepřešli jenom toho Lubomíra Holého, byl ještě v souvislosti s lehkými topnými oleji, byla další krutá vražda a to byl Marek Lechý ze Zlína. Ten vlastně byl dopravený na břeh řeky Moravy a omotaný výbušninou a odpálen. Proč tak spektakulárně, nemohli ho jenom hodit do té vody svázaného a nějak ho zastřelit?
Proč ano, taková to, práce to, s tím? Podle mě to byla, měla být výstraha pro ty ostatní. Merak Lehký snad neplatil to, co platit měl. Žil Jasně. velkopansky, žil v jednom hotelu, pozval partu kamarádu do jednoho hotelu a z druhého hotelu nechal přinášet pivo. Za každé pivo platil 100. Takže on prostě byl takový trošku... Aby si dokázal, že je frajer, že tam ano. to má prostě těžký v balíku. Jako jo. Takže on byl takový trošku, na sebe strhával pozornost. Navíc neodváděl ty finance, které odvádět měl. Ani to minimum, které měl zaplatit, nezaplatil. Takže tam měli oni představu, že takhle se tedy neobchoduje. A nikdy nebylo ale prokázáno, kdo to objednal, kdo to zavinil, kdo tam prostě fungoval v tom. To jsou opravdu doby orlických přehrad a doba těchto spektakulárních vražd, opravdu ty syrové časy těch mafiánských dob. Pojďme na další kapitolu. My jsme si tedy prozradili věci kolem vražd, kolem odsouzení, kdo byl tím údajným objednatelem některých těch vražd. A půjdeme se podívat na další kapitolu. Každého dříve či později napadne otázka, jednoduchá otázka. Kam zmizely peníze obchodníků s nezdaněnou naftou? Byly jim zabavené nebo nebyly? Nikdy jim nebyly. Byly zabavené. Konkrétně u toho zavražděného Lubomíra Holého, tam ještě byla taková situace, že on měl spoustu peněz z inkasovaných. Zmizely peníze z trezoru, zmizely dokonce, on získal plnou moc od paní Holé, aby jako jednal jménem Holého o některých věcech. Takže když skončilo to řízení pozůstalecké nebo o tom, co tedy po Holém zůstalo, tak zůstalo asi, já nevím, 170 korun, když to zjednoduším, a nějaké halíře a možná pár eur nebo marek. Byla to krutá doba. Já dneska, mně se to tak těžko o tom hovoří opravdu, že já jsem byla přesvědčena, že po každé té reportáži, kterých jsem natočila snad 20 a po každé znovu jsem na stříbrném tácu přinesla důkazy o tom, co to je za zločin. Ne v každé té reportáži na to narazíte a nic se nedělo. Já čekala okamžitě, že vystartují, okamžitě změní zákon, okamžitě půjdou po krku těm, kteří vlastně okrádali nás, daňové poplatníky. No, ono ticho po pěšině. Myslíte, že tyto peníze mohou pomáhat k nepostižitelnosti osob takzvané olejářské mafie, že si prostě za ně mohou koupit, co a koho chtějí? No, já jsem to asi v té knižce i uvedla. Jim zůstaly peníze, za které si můžou koupit nejen ty budovy soudů, policie a státních zastupitelství, ale že si můžou koupit i to jejich vybavení. Včetně osob. Ano. To prostě nechápete, jak je toto možné, že dneska po 30 letech se díváme na začátek těch 90. let a jsme bezmocní. Jsme bezmocní, nemáme jak to, těm lidem už část byla promlčena, část oni už, já nevím, propili nebo... Proprali. To jsou proprané peníze, které už jsou legální a tvoří biznis, prostě podnikání. A chtěl jsem se vás zeptat, v rámci této kauzy LTO, o kolik peněz přišel úhrnem stát, tedy my všichni, a mezi kolik lidí, kteří stáli za tím biznesem s Lehkými topnými oleji, tak mezi kolik lidí byly ty peníze rozdělené? Mezi kolik osob? To je těžko odhadnout. To lze těžko odhadnout. Oni se ty peníze vyvážely do zahraničí v kufrech. Část jich šla přes Lichtensteinské banky, část přes Švýcarsko. Tam je velmi obtížné zjistit, kolik účastníků cestou k tomu mezi tím obchodníkem, který to prodával, to LTO, a mezi tím, kdo ty peníze na konci toho provazce zinkasoval, tak kolik jich bylo. Ono to, tam byl řetězec a každý mezi článek něco chtěl, že něco mu zůstalo za nechty. Já jsem někde ve Šluknovském výběžku narazila na Mikulášovice, se to jmenovala ta obec, na člověka, respektive na jeho rodiče, on tady se buď nechal zapřít, nebo opravdu nebyl doma, který tvrdil, a jeho rodiče to potvrdili, že vozil peníze do pokladny ODS. Já si myslím... Jaký zahraniční fond?
Nevím, těžko říct, ale pokud vím, tak dlouhou dobu měl pod palcem pokladnu ODS pan Langer. Že? Ale jestli už tenkrát to nejsem schopna říct, jestli už to bylo v té době. Šlo tam o daňové úniky v rámci vývozu motorové nafty prostřednictvím Chemapolu. Jak ty miliardy Chemapol získával tím, že tu motorovou naftu vyvážel? Na to byl taky rozpuštěn jeden tým, který na to byl ustanoven, že to má otevřít a zjistit a přesně popsat tu cestu. No, bylo to tak, že naše nafta, respektive lehký topný olej s parametry motorové nafty, se vyvezl jako motorová nafta a státní pokladna musela vyplatit vlastně tu část na vývoz. Odvezlo se to do Německa, z Německa do Rakouska, z Rakouska část do Maďarska a zpět k nám jako LTO. Ten šéf toho týmu vyšetřovacího měl zdokumentováno 6 miliard asi za 2 měsíce, které takto unikly, ale když s tím přišel za svými nadřízenými, tak se rozhodli, že tým bude rozpuštěn a vypuštěn. Takže, abych to pochopil, do republiky přijelo LTO, ven z republiky jako motorová nafta a stát tím pádem vracel Chemapolu DPH i spotřební daň. Nafta byla vyvážena do Německa nebo Rakouska. Teoreticky mohly jezdit prázdné cisterny. Rozumíte? Aha, takže fiktivně vlastně jenom na papíře mohla ta cisterna cestovat, aniž by se pohla, nebo ten vlak, aniž by se pohla na kolejích. Ano, ano. Křižovat střední Evropou v podstatě, jenom přijelo LTO, odjela motorová nafta na papíře. Ano. Jasně. Myslíte, že to má třeba i něco společného s navazující kauzou kolem společnosti Victoria Gruppe a lokalitou Krailing v Německu, kde v podstatě se jednalo i o peníze, které měl mít částečně na starosti František Králík, volební manažer ČSSD, a tam se zase jednalo o fondy nikoli ODS, ale o fondy ČSSD v rámci peněz financování stranické pokladny. Tyto informace jsou absolutně nepotvrzené, jsou jenom na bázi jaksi ústních sdělení. Myslíte, že tam hrálo roli něco podobného? Nevím to personální obsazení s výjimkou jednoho člověka, ale když jsem slyšela Victoria Group, tak jsem za nás říkala, protože mi bylo od začátku jasné, jak to dopadne. My tu naftu nikdy zpátky celou a kvalitní nezískáme, což se potvrzuje, to prostě je z říše snů. A bylo mi jasné, že tam vůbec to, že uskladňujeme motorovou naftu, která patří k surovinám, na kterých má stát eminentní zájem, aby je měl pod svým dozorem, tak my ji uskladňujeme v Německu, no kde to žijem. Nehledě k tomu, že Victoria Group je... Tato firma zkrátka měla několik čerpacích stanic. Tam prostě je člověk, který je ve firmě Victoria Group, a kterého já znám od začátku, už s cigaretama a s líhem, tak ten je dneska jedním ze šéfů té firmy Victoria Group. A já jsem, znovu říkám, byla mi jasné, jak celá tato kauza dopadne. Dopadne špatně pro naši republiku. Takže po zásluze odměněn, jaksi. Ale nafta, respektive LTO, se k nám nedostávala jenom po železnici nebo na silnicích, ale na zhruba 40 českých terminálů i takzvaným produktovodem. To bylo tajné zařízení, které se vybudovalo ještě za dob Varšavské smlouvy, ale na české straně toho produktovodu nebyly žádné měřiče, takže k nám přes Slovensko proudily velké objemy ropy v podstatě tajně. Věděla jste také o tom, že v podstatě i tahle nafta mohla být přeměňovaná papírově na LTO, že něco jako produktovod existovalo? No ano, já jsem byla v situaci, kdy mě na generálním ředitelství cel je asi 12 nebo kolik odborů a ředitelé těch odborů mě přišli vysvětlit, že se strašně pletu, protože nejde o produktovod, ale o ropovod a že tam vlastně žádné úniky teda neexistují. Oni netušili v té době, že ten produktovod existuje, chápete to? Oni mě 12 bylo přišli do budovy tehdejšího ministerstva průmyslu a obchodu za mnou a 12 tam proti mě sedělo dokonce nějaký novinář z nějakého zahraničního média, tam u toho byl přítomen a oni mě vysvětlovali, že prostě ne, že to je produktovod, neexistuje, existuje pouze ropovod. Takže já jsem skutečně byla jak opařená a jeden z náměstků tehdejšího generálního ředitele, který jim svým podřízeným vlastně potvrdil tu moji verzi,
a vysvětlili jim, o co jde, že tam skutečně existuje produktovod a tam celnice neměla vůbec přehled o tom, kolik toho tam proteklo. Já sledovala ty cisterny, které tam jezdily a plné se vracely od těch terminálů do republiky a je to natolik absurdní situace, natolik absurdní kauza, že prostě nechápu, jak jsme to mohli u ledu a dneska vlastně co, že jo, to dneska už chytejte ty. Někteří onemocněli, pokud vím, tak je pan Kotel těžko nemocný, moc těch peněz asi neužil. Na tu naftu jezdily lokomotivy Českých dráh, jezdila na ní veškerá vojenská technika, jezdily na ní autobusy ČSASD, osobní automobily. Prostě byl to obrovský biznis. Myslíte, že olejářská mafie tehdy měla z ničeho ještě stále obavy, že to praskne, že se to provalí a oni si nestihnou za tu dobu ulít tolik peněz, že i když se to provalí, tak oni fakticky jsou stále nepostižitelní. Oni vlastně z ničeho strach, když k tomu tak docházíme, když nad tím tak přemýšlím, oni z ničeho strach mít nemusí. V podstatě, protože i když se to provalilo, tak oni jsou stále nedotknutelní, nepostižitelní. Ano, je to tak. Oni nemuseli mít, oni se cítili jako polobozy, nejeli úplní bozy, protože byli přesvědčeni, že vlastně nikdy je už ta spravedlnost, kterou cítí občan, jako, že takhle by měla vypadat, takže ji nikdy nedostihne. Oni byli přesvědčeni o tom, že mohou všechno. A ono jim to procházelo. Procházelo jim to vlastně a prochází jim to dodnes. Prochází jim to dodnes, ano. Přesně tak. Nemluvme v minulém čase, bohužel. Takže když šofér přijel k pumpě, natankoval naftu, tak si myslel, že ta daň, kterou jsme za naftu platili, šla do státní pokladny. Ve skutečnosti šlo o obří úniky na daních v rámci desítek miliard pár borcům, kteří si to prostě uměli zařídit. Když hovoříme o těch skutečných borcích v uvozovkách, ve skutečnosti se ale stát zahojil na náhradních bílých koních, kteří byli sice na papíře, kde převáděli naftu na LTO, ale každému bylo jasné, že oni ty peníze neměli, fungovali za nějaké směšné provize, ale co se stalo s těmi, kteří ty peníze reálně měli, ti jsou nedotknutelní, jak jsme si sdělili. V 90. letech se vynořilo mnoho sponzorů politických stran, ať tuzemských nebo záhadných černých fondů v zahraničí. Jaký původ myslíte, že mohli mít takové peníze až dodnes? Protože vy jste dokonce hovořila s některými obchodníky z LTO, kteří vám sdělili informace, kam se ty peníze vyvážely, Lichtenštejnsko, Švýcarsko, jak jste řekla a tak dále. Myslíte, že si tito sponzoři mohli zaplatit nebo spíš předplatit svou nepostižitelnost u těchto konkrétních politických stran, jakýsi štít nedotknutelnosti, aniž bychom samozřejmě nikoho jmenovali? Že to tak prostě chodilo, že to byla praxe. Ano, myslím si, že ano. Myslím si, že tak toto fungovalo. Dokonce někteří ti obchodníci sponzorovali více politických stran, jenom jednu. To je opravdu s těmi penězi se, když je má člověk k dispozici a když se jedná o řádu o miliardy, no tak si opravdu může dovolit věci, které si já tady u toho psacího stolu nebo vy u toho mikrofonu tam těžko umíme představit. To jsou věci, které a příhody a osudy, které oni ovlivnili, jsou opravdu neuvěřitelné. Jana Lorencová, novinářka, která se v 90. letech minulého století věnovala kauze LTO a tato kauza položila základy pro současný politický systém. Posloucháte Svobodný vysílač, Vítek vás zdraví od mikrofonu, po písničce pokračujeme dále. V dalších sekcích této kauze, hezký večer. Vysíláním Svobodného vysílače nás provází Jana Lorencová, novinářka, špičková novinářka, která se v 90. letech věnovala mimo jiné, kromě jiných kauz, i kauze LTO, tedy lehké topné oleje, kauze, která oficiálně probíhala od roku 1993, ovšem neoficiálně od roku 90 do roku 1996. Možná bychom ještě měli zmínit, že vedle skutečného odborníka Pavla Vidráře a jeho týmu daně byly postupně rozpuštěné tři specializované týmy, které se kauzou LTO zabývaly. Ty jste vlastně jmenovala. Stalo se to v okamžiku, kdy ve fázi vyšetřování tyto týmy sáhly hodně vysoko na ministerstvo financí nebo na úroveň tehdejší vlády?
Ano, ten jeden z těch týmů měl sídlo ve Zlíně a shodou okolností mu šéfoval člověk, který později spáchal sebevraždu, o které pochybuje řada policistů a o které pochybuji i já, a to byl pan Janíček. Policista Janíček, který šéfoval té skupině kriminalistů, kteří byli vytipováni na to, aby prošetřili, co se vlastně s tím LTO a s naftou odehrává. A pak tam byl ještě jeden tým, ale ten už potom se zabýval vraždami hlavně. Policista Janíček zřejmě nechtěl přestat vyšetřovat své hlavě nebo tvrdohlavě si trval na tom, že bude ty věci rozkrývat, a oni nevěděli, jakým způsobem ho zastavit, tak sáhli po tomto nejzazším řešení, které se dělá opravdu, ano, když hoří. Ano, ono je to tak, že ten tým vždycky, když dospěl do fáze, kdy se mohlo začít sdělovat obvinění nebo kdy se mohlo s tím začít pracovat už o patro výš, tak v tu chvíli byl ten tým vždycky rozpuštěn. Ten poslední se týkal právě toho pána, kterého jste jmenoval, to byl Pavel Vidrář, brněnský policista, který tělem i duší byl oddaný tomu, aby skutečně spravedlnosti bylo učiněno zadost, a skutečně se snažil pochopit, co se v té oblasti vlastně odehrává. Což se mu dařilo. Dařilo se mu to, a pokud vím, tak ten tým byl rozpuštěn až okamžiku, kdy začal sahat do dokumentace Chemapolu. Dokonce tenkrát to bylo těsně před skartováním. Někde v Pardubicích, tuším, byla uložena ta dokumentace. I když už neúplná. Už jsem se zmínila o tom, že když jsem tam natáčela v budově Chemapolu, tak jsem vlastně zastihla jedinou kancelář otevřenou, a tam byla drtička papíru, a ta jela naplno. Tam prostě pořád někdo nosil nějaké papíry a ty se tam likvidovaly. Nicméně Chemapol samozřejmě byl obrovská organizace, a to, co se skartovalo tam, zdaleka nebylo všechno. Část té dokumentace byla převezena do těch Pardubic, a když se pokusili a část té dokumentace opravdu získali právě policisté z toho Vidrářova týmu, tak ten tým byl opět rozpuštěn. Co způsobilo, že Pavel Vidrář neskončil stejně jako policista Janíček? Já si myslím, že on byl spíš teoretik, abych to se snažím přesně pojmenovat. On byl spíš teoretik a byl v té funkci, ve které nezasahoval bezprostředně do těch pavoučích sítí, které byly kolem toho obchodu, ano, s lehkými topnými oleji roztaženy po celé republice. To znamená, Janíček šel přímo na komoru, na rozdíl od Vidráře. Ano. Uh-huh. Janíček byl ten, který byl přímo v tom výkonu, by se dalo říct. A z jakých okolností byla spáchána ta spektakulární vražda? Ona vlastně nebyla spektakulární, ono se to mělo kvalifikovat jako zase nešťastná náhoda, nebo jak byl pan Janíček zavražděný tady, za jakých okolností? Tam já si netroufám říct, že byl zavražděn, bylo to uzavřeno jako sebevražda. On je podezřelý, na tom je jenom to, že se asi 14krát bodnul nožem, aby se nakonec oběsil. Tam byly rány, které šly i do zad, je kolem toho řada otazníků, které nikdy veřejnost neměla úplně objasněné. No a já taky ne, nějak se mi nedaří tomu uvěřit, že šlo opravdu o sebevraždu. Ono právě, když se zabije a za sebevraždí někdo, kdo má přímé vazby na vyšetřování, na vyšetřovací tým, a je velmi jaksi blízko určitému odhalení nějaké fázi vývoje vyšetřování, tak pokud se za sebevraždí v té fázi, tak vždycky to není úplně jenom tak. Já jsem se shodou okolností s panem Janíčkem setkala asi pár dní, já si netroufám teď přesně, kolik mu to bylo, ale setkala jsem se s ním na schodech
do České televize na Kavčí horách, kdy jsme se zastavili, zavzpomínali chvíli na tu dobu, kdy právě působil v tom týmu a domluvili jsme se, že zajdeme na kafe a probereme ještě některé další okolnosti toho všeho. On tam byl poskytovat někomu rozhovor, nevím už přesně, jak, v jaké skupině ten rozhovor poskytl, ale vycházel vlastně z budovy po té, co tam něco probírali a tak tam jsme se potkali prostě na schodech, já jsem přicházela a zastavili jsme se tam spolu. To musel být hrozný pocit, když jste potom zjistila, že na to kafe s ním už nikdy nepůjdete. Byl to zvláštní pocit. To nebyl, nebylo to jedinkrát, kdy jsem se řítila k tomu, abych někoho zastihla, kdo byl ochoten mi k tomu něco říct. A třeba nejenom k LTO, my se zdržujeme pořád kolem LTO, ale těch kauz bylo mnohem víc, například ty nadhodnocené kameny. Víte, ono je to totiž ještě zajímavé, ty LTOčka v tom, že jsou to špinavé peníze, co si budem říkat. Nikdo mě nepřinutí nikdy, abych to nazvala jinak. Opravdu to jsou špinavé peníze. Oni už jsou dnes z části utraceny a z části s nimi ti lidé, kteří se k tomu dostali, podnikají, takže už to nese další peníze. Je to už příliš daleko od té doby, kdy se k ním ti, kteří měli přístup k těm obchodům s LTO, tak kdy se k ním dostali. Už je to daleko. Ale dokud tady budou, dokud budou v oběhu, tak tady to prostředí nikdy nebude čisté. Já jsem přesvědčena hluboce o tom, že je to, někdo to přirovnává k Americe 30. let, ke Spojeným státům 30. let. Al Capone. Ano. Ano. A alkohol, že ano, to tenkrát vlastně tam to, kdy se postupně z těch, kteří v tom byli účastní v těch obchodech, stali hodnověrní lidé, jejich potomci už se nehlásili ke svým předkům, ale s těmi penězi hospodařili. Já jsem přesvědčena o tom, že to nikdy nemůže ta společnost vydýchat tak, aby to bylo prostředí pro podnikání. Kvalitní, čisté, bez nějakých, bez možností vydírání a podobně. Je to tak, že pokud jsou teda špinavé peníze, které pochází z podvodů, z korupce, prostě z okolností, které jsou těžko pro normálního člověka pochopitelné, pokud tyto peníze budou v oběhu, tak se nic nezmění. Nezmění se a bude to mít dopad, nebo má to dopad a mělo to dopad vlastně i na justici, která samozřejmě nemohla konat v té době, protože jestliže policistům bylo zabráněno došetřit, tak vlastně se to ani do rukou těch dalších stupňů nedostalo. Oni vlastně skončili tím, že narazili, jak jsem říkala už před chvílí, narazili na tu zeď legálního podnikání. A to mám za zlé tehdejším politickým stranám, tehdejším vládám. To mám opravdu velmi za zlé, že nedokázali, takže dokázali zvednout ruku pro znění zákonů, které toto umožňovali. A to je dost kruté zjištění vlastně pro každého daňového poplatníka, který odvádí peníze v přesvědčení, že jdou do státní pokladny a přitom vláda a parlament dopustili, že ty peníze zůstaly na půl cesty mezi tím, kdo je zaplatí a mezi kasou státu, do které vlastně měli přijít. Já jsem byla dlouhou dobu přesvědčena o tom, že po odvysílání v podstatě každé reportáže na to téma jsem byla přesvědčena, že okamžitě nastane nějaké opatření. Že se stát postaví za své občany, když to zjednoduším, a odebere peníze, které ti obchodníci získali,
že je vezme a do té státní pokladny alespoň část z nich dostane. Jenomže se to nestalo. Ty peníze zůstaly v těch špinavých rukách. Ty peníze zůstaly u těch, kteří je vytahali z kapes daňových poplatníků a nepotrestání a bez bázně z toho, že by mohl následovat trest, s nimi prostě začali podnikat a začali je používat možná v některých případech nebo pravděpodobně v některých případech i k likvidaci svých konkurentů, řekněme. No, konkurentů bych ani neřekla, ale ne? Těch, kteří jim byli nepohodlní, protože třeba včas nezaplatili, nebo odmítli úplně zaplatit za to zboží, za tyhle očka. Tam už jsou potom ty vztahy vlastně o těch financích. Že? O tom. To znamená, slabší části toho řetězu musel jít pryč, aby vydržel ten řetěz. Tak, ano, ano. Když jsem zmínil, že jste hovořila s některými obchodníky z LTO, oni se nebáli nebo nebáli, nerozpakovali spíš s vámi vůbec hovořit, protože oni vlastně museli vědět, že jim jdete takzvaně po krku a přesto s vámi hovořili. Proč? No, oni potřebovali, abych o tom přestala psát, abych se tím přestala zabývat, abych o tom přestala točit, protože to nebyly jenom ty reportáže Klekánice v České televizi, ale byly to desítky, možná stovky článků, které jsem na to téma těch daňových úniků prostřednictvím záměny motor lehkých topných olejů za naftu a naopak, které jsem napsala. Víte, ono to ještě funguje i tak, že už jsme se zmínili o Vratislavu Kutalovi, který byl tehdy šéfem té hospodářské kriminálky, ale například zajímavý je i osud jednoho z jeho tehdejších podřízených, o kterém bylo notoricky známo mezi olejáři, že je použitelný, když potřebovali někoho přinutit, aby zaplatil, tak ho brali sebou, aby tam měli sebou legální krytí, to znamená policie s ním jezdila. Tento člověk dělal dlouhou dobu právě v Šumperku a dělal, vlastně vystřídal na pozici Kutala, šéfa hospodářské kriminálky, když Kutal odešel, s výsluhou předesílám, možná je mu dodnes vypláceno. Pravděpodobně ano. Tak tento člověk si sedl do jeho křesla a přebral jeho funkci. Zajímavý je potom jeho další osud. On velmi rychle se dostal do vyšších funkcí a prakticky nepochopitelně se najednou ocitl na policejním prezidiu. Skončil u policie nebo na policejním prezidiu den potom, co prohledala tehdejší UOOZ před tím sloučením podivným s tím druhým útvarem. Poté, co mu UOOZ prohledal kancelář a zabavil nějakou dokumentaci, tak skončil na policejním prezidiu. Odešel vlastně v hodině 12., protože tím pádem dostal i výsluhu, měl to přesně spočítané. Proto říkám, že to ovzduší, jak u policie, tak na státním zastupitelství, tak u soudu, nikdy nemůže být úplně čisté a věrohodné, pokud se nezaměříme i na to, odkud ti lidé vzali peníze. Podívejte se, pan Kutal, já ho nechci nějak, že by byl jenom on sám, tady jich byly stovky, ale v takové pozici, v jaké byl Vratislav Kutal, tak byl málo kdo. On začal podnikat například v 90. letech ve vodárenství, do které Evropská unie dnes sype spoustu dotací. Takže je to ta situace kolem těch peněz a kolem těch lidí, kteří s nimi mohou disponovat, je pořád nesmírně zajímavá a těžko jim někdo bude
přát úspěch, když z jeho kapes, kapes každého z nás, každého, kdo tenkrát přijel k čerpačce a zaplatil nevím kolik peněz za motorovou naftu, žádný z nás by mu to neodpustil nebo nepřál, aby s těmi penězi podnikal pro sebe a pro svoje záměry, aby ty peníze nějak množil. Myslím si, že patřili do státní kasy a dokud se tam nevrátí, tak to bude špatně. My jsme se zmínili, že jste se setkala s mnohými obchodníky z LTO. Mm-hmm. Kdo mezi nimi byl? Odhaduju asi policisté vedle třeba pana Kutala, abychom pořád nesulili jeho, jo? No. Protože jak jste říkala, o nich byly stovky a ten Kutal bohužel má tu smůlu, že byl nejvíc vidět, řekněme, byl taky odsouzený. Ale bylo jich více, byli tam třeba nějací důstojníci, vojáci. Kdo byl mezi těmi lidmi, se kterými jste se setkala v rámci obchodníků LTO? Jejich vazby přímo na politický establishment té doby, anebo přímo na, řekněme, vojáky, důstojníky, policisty? To byly asi ti. Samozřejmě docházelo k setkáním a ta jsou jako svědecky doložená. Docházelo k setkáním s tehdejším ministrem Kočárníkem. Docházelo prostě k řadě kontaktů, které si asi těžko může dovolit kdokoliv z nás. Aha. Ale ještě se chci zeptat, proč se dodnes nikdo nezajímal o to, kde vzali peníze ti lidé, kteří najednou rozjížděli obrovský biznis bez toho, že by se museli zpovídat z toho, kde ty peníze vzali. Vezměte si třeba, když jsem mluvila o těch vodárnách, tak kde vzal? To bylo téměř 500 miliardy na rozjezd vodárenského biznesu. Kde je vzal pan Kutal? Nikoho to nezajímá dodnes. Přece v roce, já nevím, 93 nebo kdy to bylo, by měl nějakou formou sdělit, kde ty peníze na ten rozjezd vzal. No dneska vlastně už ta Evropská unie do toho vodárenství sype dost značné dotace. To už je to prostě už hodně daleko, no. Co třeba i někteří celníci, finanční úředníci, kteří viděli, jak kolem nich se šustilo miliony a tomu svůdnému šustění prostě nemohli odolat se státním platem tehdy asi několika tisíc, manželky chtěly luxusní exotickou dovolenou, drahá auta, drahou nemovitost, nákladnou nemovitost, tak prostě podlehli ti celníci, finanční úředníci a stali se partnery ve firmách z LTO. Bylo mezi těmi lidmi, co stáli v zákulisí obchodníků z LTO, hodně právě těchto finančních úředníků, celníků a tak dále? Hodně nevím, to bych si netroufla říct, jestli hodně, no každopádně byli, ale já vás možná překvapím. Především jsem poznala celníky, kterým to vadilo, kteří byli svědky toho, co se odehrává, a vadilo jim to a chtěli to vyčistit, chtěli, aby to bylo nějakou formou očištěno, ten obchod. Například v Břeclavi bylo odstaveno 17 cisteren a celníci si postavili hlavu a řekli, to není lehký topný olej, to je nafta. A za 14 dní nebo 3 týdny, jak dlouho tam ty cisterny stály, jim přišel pokyn z Prahy, že je mají poslat dál pod označením lehký topný olej. Tak většina z nich potom rezignovala a prostě asi v rámci zachování své pozice u té celní správy prostě rezignovali a přizpůsobili se. No a někteří, kteří se nepřizpůsobili, buď odešli, anebo byli odejti. Já s celníky v tomto směru mám dobré zkušenosti, s výjimkou jednoho odboru na generálním ředitelství cel, ale to už zase bych musela vzpomenout i další kauzy, kdy tam jsem jako, tam bylo cítit na dálku, že je v tom nějakou formou ten odbor zaangažovaný. Jana Lorencová, novinářka, která se v 90. letech minulého století věnovala kauze LTO a tato kauza položila základy pro současný politický systém. Posloucháte Svobodný vysílač, Vítek vás zdraví od mikrofonu, po písničce pokračujeme dále v dalších sekcích této kauze. Hezký večer. Vysíláním Svobodného vysílače nás provází Jana Lorencová, novinářka, špičková novinářka, která se v 90. letech věnovala mimo jiné, kromě jiných kauz, i kauze LTO, tedy lehké topné oleje, kauze, která oficiálně probíhala od roku 1990.
1993, ovšem neoficiálně od roku 90 do roku 1996. My jsme se tu bavili třeba o Chemapolu, kterému tehdy šéfoval pan Junek s celkem jasnou afilací na STB. Chemapol, který byl tehdy největším dovozcem a obchodníkem s LTO. Máte nějaké indicie vedoucí k tomu, že mnoho z těchto obchodníků s LTO, tedy nejenom pan Junek z Chemapolu, byli i někdejšími příslušníky STB, vojenští důstojníci, komunističtí policisté, prostě rekrutovali se z těchto řad obchodníci s LTO? Ano, řada z nich byla přímo zaměstnanci v STB jako státní bezpečnosti. Někteří byli agenti, ale především to byli přímí zaměstnanci. Jedna z těch firem sídlí dodnes někde ve Vlašimi. Prostě je to všechno zlegalizované a dneska se nemůžete dovolávat toho, že to byl kdysi dávno pracovník STB, když on mezi tím už je v té pozici toho podnikatele, který už dneska neparticipuje na těch podvodech. On už dneska mu to stačí k legálnímu podnikání. To, co vydělal tenkrát, to, co si vzal z té státní kasy od daňových poplatníků, tak to už nepotřebuje dnes. On jí tomu stačilo na tom, aby rozjel, aby si postavil několik čerpacích stanic a aby rozjel ten obchod ve velkém a legálně už. Možná se nemusíme bavit pouze o příslušnících bývalé STB, ale můžeme i spekulovat nad tím, jestli byla celá tato akce provázaná na síť KGB. Máte k tomu nějaká vodítka třeba? Ne, tak k tomu vodítka opravdu nemám. Snad tam bylo něco v těch tankerech, v těch nádržích, které používala ta armáda, co tu byla zablovaná, ale přímo důkazy na to, že šlo o... To nemám, to byl hala. Dokonce panovaly i spekulace o vazbách na solncevskou mafii, takzvanou. Třeba podnikatel Jan Jezbera měl mít úzké kontakty s ruským oligarchou Olegem Bojkem, vlastníkem obří sítě kasína Hern Grand Prix v České republice, kterou potom prodal. A Jan Jezbera měl být podle medializovaných informací také v úzkém kontaktu s Ukrajincem Juriem Heřmánkem. A toho UOOZ označila za emisara právě této solncevské mafie v České republice. Co třeba tato stopa? Samozřejmě je pouhé spekulace, to předesnívám samozřejmě ty osoby, ale na solncevskou mafii. Měla jste nějaké indicie třeba vedoucí? Ano, měla a byla to, myslím, že solncevská mafie. Ta větev byla, dokonce tam figuruje jméno jednoho z oligarchů ruských, ale kdybyste mě teď zabili, já se nespomenu na jeho jméno. Měl souvislost i s tím zásahem u Holubů. Toto je Rus, to bylo už potom, ono totiž se nejedná jenom o české obchody s těmito komoditami. Jo. To totiž proplouvalo Evropou. Tam já jsem byla v Maďarsku na natáčení, tam se odehrávalo totéž a tam to bylo provázeno asi 350 výbuchy, několika hodně vražd tam bylo, pokusů o vraždy. Tam byli zavražděni, tuším, dva ministři vnitra tehdy. Maďarsku myslíte? Maďarsku, ano. No, tak tady jsme Čajíčci ještě v Česku. Tam jsem byla pozvaná dokonce jako svědek té jejich vyšetřovací parlamentní komise. A bylo to docela zajímavé. Oni měli ale jinou formu zákonu, než jsme měli my. Tam to vlastně od začátku šlo jenom po těch překupnících a tam si to vyřizovala většinou ta mafie mezi sebou. Tam byly útoky opravdu drsné, ale v podstatě šlo o vyřizování účtu mezi sebou, mezi těmi jednotlivými větvemi těch obchodů. Čím více na východ, tím více vražd a řekněme brutality. Možná bychom ještě pro dokreslení měli zmínit informaci, že dokonce bývalý brněnský celní pátrač Čestmír Winter, který začal vyšetřovat machinace s LTO už od roku také 1993, možná souběžně s vámi, narazil s jeho skupinou na provázanost firm s LTO, s tehdejšími politiky, jejich manželkami a nejbližšími spolupracovníky, ale také na okázalý nezájem špiček
k rezortu ministerstev vnitra, průmyslu a financí o důsledné vyšetřování této kauzy LTO. Máte pocit, že vedle financí LTO kryla i další ministerstva, respektive jejich špičky, nejenom tedy ministerstvo financí, ale i další ministerstva? Ano, já si to myslím celou tu dobu. Celou tu dobu jsem přesvědčena, že ta síť byla celou dobu důsledně a důkladně přikrytá. Já dokonce jsem přesvědčena o tom, že se nejednalo zdaleka jen o motorovou naftu. O tu se dodneška jako veřejnost zajímá, nebo já se o to zajímám, vy se o to zajímáte, protože se o tom velmi brzy začala točit řada reportáží a začala jsem o tom psát. Takže se to dostalo do povědomí lidí, ale já jsem přesvědčena, že se to týkalo i benzinu. Na to jsem narazila jednou v Havířově na jedna nádraží nákladovém a tam bylo asi tuším 7 cisteren pro jednu z těch firem, které obchodovaly s naftou, tak k ním zrovna přijížděl i vlak s benzinem a kdybyste mě zabil, já teď nevím, jestli to bylo označené jako K4, nevzpomínám si přesně na označení. Ale označení bylo takové, že to nepodléhalo dani. Takže to byly další komodity, které nebyly tak na očích, ale v podstatě se dělo úplně totéž. Ano, ono totiž ty zákony se netýkaly zdaleka jen pohonných hmot. Oni se týkaly vlastně všeho, kde šlo zaměnit něco označení za a nechat stejnou daň. Ano. Nebo zaměnit daň a označení nechat pod třeba u lihu. To se zrovna tak potom promítlo u lihu, ty daňové úniky. Ale to je asi na jiné povídání. Určitě. To je samostatná kauza, která taky asi ovlivnila spoustu lidských osudů. S tou lihovou mafií my jsme se setkávali postupně tu či onde od 90. let až v podstatě do současnosti ohledně metylalkoholu, ohledně likérky drak a tak dále. To byly vlastně ty další kauzy, které následovaly potom v rámci alkoholu na černo. Nicméně někteří obchodníci z LTO vám dokonce sdělili při vašich setkáních s nimi, že tehdejší vedení státu se touto formou snažilo vytvořit novou vrstvu bohatých. Ano. Myslíte, že tyto mafiánské metody položily základ tomu politickému řízení, no, které se jistě představilo? Nepochybně ano. Nepochybně, oni, když byli u mě na návštěvě dokonce několikrát, tak mi říkali, proč blázním, proč tě chci zničit, když nikomu to nevadí. Paní Lorencová, v této republice jste jediný člověk, kterému vadíme, proč nám nedáte pokoj. Tenkrát padla ta nabídka na těch tuším 5 cisteren. Oni vám nabídli cisterny, jo? Abyste se s nimi dala do Holportu. Do začátku, no. A to jste možná mohla je takto usvědčit, že byste na to kývla a měla jste to nahrané a potom jste to použila jako důkazní materiál pro ty podvody tak. Vlastně a ne kecám, protože oni žádné podvody nebyly. Takže jo, vlastně ano, byste nepochodila vlastně. Nehledě k tomu, že jsem to nenahrávala, oni si vymínili, aby to nebylo nahrávané. Jasně. Ale myslím si, že by mi to ani dneska ještě nezapřeli. To jsem přesvědčená, že by to nezapřeli. Bylo jich tady 5, myslím u mě. A nad ní oni tenkrát dokumentovali tu moji absurdní snahu potom to rozšifrovat tím, že říkali, tak tady máme před sebou každý kávu a máme tam pod každým šálkem je podšálek a všechny mají stejnou kvalitu a já bych vám nabídl ten šálek s tím podšálkem za 15 korun a tady soused vám totéž nabídne za 150. Tak co byste si koupila? Tak to vám to říkali, jo? Ano, to totiž ale přesně vystihuje podstatu těch obchodů. Tam šlo pouze o přejmenování toho LTO na motorovou naftu a ti lidé byli beztrestní. To je... Ono je na tom to úžasné, jak si to ti mafiáni ještě tak okecají, že oni tomu i věří, jak je to ctnostné a znešené vůbec to, co dělají. Jo? Oni si to vlastně povýší na jakousi ideologii. Jo? Že ideologii. Já vím, ale když to vezmete z jejich pohledu, tak oni vlastně opravdu nic nepodnikali protiprávně. To bylo ze zákona v pořádku. Zákon toto
umožňovala, mluvili jsme konec konců o té firmě Madokar, kde tomu ti podnikatelé odmítali uvěřit. Několikrát si jeli pro nalejvárnu na ministerstvo financí do Prahy, kde byli opakovaně v doprovodu svých právníků, čili řada svědků kolem toho, kdy byli opakovaně ujišťováni v tom, že ano, ty peníze si můžete nechat, jsou vaše. Ten zákon to takto upravuje. To znamená, že tyto mafiánské metody praktiky položily základ politickému zřízení, které se přetavilo v současný, už zlegalizovaný režim, postavený na těchto krvavých penězích z LTO, nejenom na nich samozřejmě, ale že osoby, které obchodovaly s LTO, jsou dnes ctnostnou, vznešenou oporou dnešní báječné demokracie. Ještě by mě zajímalo, totiž vy jste se stala poslankyní za hnutí ANO. Nicméně celorepublikovou volební kampaň hnutí ANO vedl v roce 2017 volební manažer ANO Petr Morcínek. Petr Morcínek byl ale od 17. listopadu 1993 jednatelem společnosti Bohemian Brod, ale také společníkem další druhé společnosti Brod, která měla být zapojená do řetězce s podvody z LTO. Seděl ve vazbě spolu s Radimem Freitlerem i bratři Tomáškové, myslím, ovšem Petr Morcínek byl obviněný zproštěn. Nepřijde vám to trochu takové zvláštní? Že to už bylo po tom, co vy jste dlouho byla už v hnutí, ale vy jste tam byla od roku 2013, že to se stalo v roce 2017, to znamená, že jste to nemohla ovlivnit, to je nesmysl, ale bylo to takové přece jenom zvláštní. Postavila jste se třeba proti tomu, aby vůbec Petr Morcínek byl instalovaný do takové pozice v rámci volebního manažera hnutí ANO? Já jsem se o tom dozvěděla až při jedné, při zhromáždění poslanců za hnutí ANO a při nějaké delegaci tam i z krajů, z krajových uskupení, kdy jsem nám byl představen mezi dalšími manažery jako úspěšný podnikatel a jako člověk, který bude podporovat, bude se starat i o PR toho hnutí před volbami. No, těžko říct, do jaké míry byl pan Babiš informován o tom, kde byl základ těch peněz, které pan Morcínek do toho svého podnikání vložil. Asi o tom nevěděl. Netroufám si říct, že by s vědomím původu těch prostředků, že by s tím vědomím tam pana Morcínka angažoval. Ostatně on, myslím, že sám se potom nějak stáhnul a s ANO tuším dneska už nemá nic společného. Prozradili jsme si, že skuteční hybatelé, obchodníci z LTO, zůstávají nepotrestaní, nepostižitelní, nedotknutelní. Nemáte pocit určitého zmaru, kdy můžete rozpoutat skutečně mediální tsunami ohledně této kauzy? Pojmenovat ji, vysvětlit ji veřejnost, může stát nakrásně na vaší straně, ale přesto všechno se vám nakonec vysmějí. A jak je vidět, celkem i oprávněně, protože zůstávají dále nepostižitelní, protože šlo o strašně velké peníze, které si ani nedokážeme představit. Jak to může lidem dát naději, že má jakékoliv zveřejňování podobných kauz smysl? I když asi samozřejmě namítnete, že bychom se neměli podvolovat a přizpůsobovat lžím, rezignaci, apatii a tak dále, ale jaké z toho třeba pro nás může plynout ponaučení, když nic se nestane? Víte, já dávám hodně velkou naději, vkládám do paní ministryně současné, která je opravdu člověk takový, bych řekla, nekompromisní a myslím si, že se pokusí alespoň tu justici, pokud bude v jejich kompetenci a v jejich silách, vyčistit. Já ji opravdu věřím paní Benešové a jsem přesvědčena, že to má v sobě nastavené tak, aby se tady něco v tom smyslu změnilo. Ostatně víme, že ona to byla, kdo nazval, kdo prohlásil, že je tady justiční mafie. Takže asi ví, o čem je řeč. To je zase otázka, aby paní Benešová nestranila nějaké jiné justiční mafie, protože já jsem měl třeba rozhovor s doktorkou Renatou Veseckou, která byla právě označovaná za součást této justiční mafie. A brali jsme vlastně všechno kolem kauzy Čunek, kolem těchto věcí v roce 2007-2008. A v podstatě jsme se dopátrali toho i na základě monitoringu různých agentur anebo společností, které se specializovaly na vyšetřování těchto záležitostí ohledně státních zástupců, Jihlava,
Přerov a tak dále, a tak dále, že vlastně ona nemohla s tím nic dělat jaksi v rámci její pozice, protože ona na to neměla dosah ani podle zákona, ani mimo, takže ovlivňovat nějakým způsobem ty kauzy a tak dále, ale to je zase jiná kauza, tohleto. V rámci těchto věcí ještě poslední otázka, vy jste také upozorňovala na kauzu kolem nadhodnocených diamantů, které stály za krachem mnoha českých bank. Jenom skutečně telegraficky závěrem, co to bylo za kauzu, kdo v ní figuroval, v jakých letech proběhla a kolik peněz se díky ní ztratilo, jaké banky se musely položit, jenom tak telegraficky. Možná to i částečně předznamená náš další pořad, který bychom věnovali třeba této kauze. Jestli se můžu přimluvit, tak do toho zkuste ještě zahrnout Diag Human. To je další taková kauza, které jsem se velmi intenzivně věnovala a o které jsem dodnes přesvědčená, že tam stát zanedbal úplně principiální svoje povinnosti vůči občanům. To je neuvěřitelná kauza Diag Human. Ještě se vrátíme k těm kamenům, to byla další taková absurdní kauza, kdy se přiváželi z různých koutů světa prakticky bezcenné kamínky, čili takový ten odpad, který vzniká při těžbě, někdy i teda drahokamu, ale je to jenom odpad s minimální cenou. Tyto kamínky se přivezly a zastavily u banky a mám výpověď jednoho soudního znalce a klenotníka zároveň, který říká, že byl u té přepáčky, kde se odevzdávaly ty kameny, on tam taky šel odevzdat a vyfasovat peníze. Ale vedle něho dokonce stál člověk, který bez jakýchkoliv skrupulí, bez nějakého schovávání, položil na pult igelitku, ze které vyndal ulomený roh schodiště. Slyšíte dobře? Ulomený roh schodiště. Já odcházel z 95 miliony. Těch pět patrně někde zůstalo. To skutečně byla, já si myslím, že Klondike byl ve srovnání s tím naprosto čistý obchodní. Tam to zlato museli mít, že jo? Tady stačilo kus lomeného schodiště a dostali prachy. To je neskutečné. Neskutečné ještě tedy v souvislosti s těmi kameny. Tak je fakt, že když jsem se ptala, každá banka měla ty takzvané nedobytné úvěry. Konkrétně IPBčko tenkrát si udělalo dceřinou společnost a do té společnosti vhrnulo všechno, co vědělo, že nikdy nebude vykoupeno a zaplaceno té bance. No tam se dostaly samozřejmě i ty kameny z IPB. Když jsem tady prosila tiskového mluvčího na chodníku před IPBčkem, aby mi řekl, kolik toho tam asi je, stali jsme na Senovážném náměstí. A on se tak rozhlídl kolem sebe na ten chodník, co tam kolem toho IPBčka tehdejšího lemoval a říká, no, myslím si, že ten chodník bychom mohli vydláždit několikrát. Paradoxně potom, když ty kameny byly, zůstaly ve firmách, které šly do konkurzu, tak správce konkurzní podstaty jedné z nich do dneška s ním občas, tedy teď už jsem další dobu s ním nehovořila, a já byla jsem s ním v kontaktu, tak ten jednu tu dávku v hodnotě mnoha a mnoha stovek milionů nakonec prodal nějaké firmě za 300 tisíc a to proto, že ten člověk, který to kupoval, si tím chtěl vydláždit kolem bazénu nějaké ty mozaiky. Je to opravdu, a to vše vlastně všechno sanovaly banky, že ano. Tam banka Haná na tohle toto dojela například, na ty obchody s kameny. A další banky, to nebyla jenom banka Haná. Možná Alfa banka, nebylo to ještě? Prosím? Alfa banka, ne, to jsem... AB, myslím, že to byla AB banka. AB banka. Ale to až, když budeme hovořit o těch kamenech, tak to já si připravím podklady, mám toho vagon. Tak, jenom taková notická na úplný samotný závěr našeho rozhovoru. V roce 2013 Jan Fischer odhalil, koho si Miroslav Kalousek přivedl a zaměstnal u sebe na ministerstvu financí jako poradce. Taková kontrolní otázka pro vás, vy to určitě budete vědět. Vzpomenete si, kdo byl tím poradcem
Miroslava Kalouska na ministerstvu financí. Nebyl to pan Klak? Bingo, správně. Jan Klak, bývalý náměstek ex-ministra financí Ivana Kočárníka, který měl vydávat vysvětlivky, že se v souvislosti s LTO jednalo o legální biznis, k čemuž máte kopie prováděcích vyhlášek a vysvětlivek ministerstva financí. Takže tohoto člověka si přivedl Miroslav Kalousek jako svého spolupracovníka a poradce na své ministerstvo financí v roce 2011 nebo 2012. A to odhalil Jan Fischer v roce 2013. To znamená, já považuji ještě za pikantnější to, že bývalý náměstek ministra financí, pan Klak, přednášel dlouhou dobu, možná přednáší dodnes, na policejní škole policistům, jak mají vybírat daně z nafty a z podobných komodit. To je taková absurdita, že to se táhne opravdu až dodnes. A to nám závěrem našeho programu dává odpověď, jak se tato kauze LTO v 90. letech minulého století může propojovat s některými dnešními vládními představiteli, jejich známými přáteli, dnes ctnostními vznešenými etalony podnikatelské smetánky a veřejnosti. A na čem vlastně vyrostl, na jakých základech je položený současný takzvaný demokratický systém. Paní Lorencová, já vám moc děkuju za neskutečné historky, které jste nám tu vyprávěla ohledně kauzy LTO. Věřím, že to spoustě lidem otevřelo oči. Kdo ty oči chce mít zavřené, tak je má zavřené stále, má nad tím rukou, řekne, že se s tím nic nedá dělat a půjde spát. A nebo další den do práce vydělávat daně právě proto, aby se pár borců mohlo zase objevit a zase vykonstruovat nějaké šikovné v úvozovkách podvody a ty naše daně si vybrat tímto způsobem. Takže lidé, choďte do práce, plaťte. To je důležité, vidíte, kde ty peníze občas můžou skončit. Paní Lorencová, já vám moc děkuju a budu se těšit třeba někdy příště. My si pořád jako daňoví poplatníci totiž neuvědomujeme a nepřipouštíme, že vždycky, když z té pokladny z toho státního fondu, z těch peněz, které jsme tam nasypali, někdo otevře tunel a vypustí je, ty naše daně, naše peníze někam jinam, kam nemají jít. Takže vždycky znovu musíme tu pokladnu naplnit zase my. Nikdo jiný to neudělá. Ten stát má k dispozici především téměř výhradně peníze nás, daňových poplatníků. A pokaždé, když se vyprázdní na státní pokladna, taky znovu musíme naplnit. My, nikdo jiný to za nás neudělá. A čím méně tam peněz bude, tím vyšší ty daně musíme mít, abychom ji mohli naplnit. Ano, logicky. Tak, přesně tak. To byla Jana Lorencová, špičková novinářka, která je etalonem žurnalistiky, té poctivé žurnalistiky, která vyšetřovala kromě jiných kauzu LTO, lehkých topných olejů. Kauza, pomocí níž bylo propraných minimálně 100 miliard korun v 90. letech minulého století. A pomocí níž se vytvořila v úvozovkách smetánka podnikatelské veřejnosti, části. Samozřejmě nechceme házet špínu na podnikatele jako takové. Ale z této skupiny se rekrutovali podnikatelé, kteří proprali tyto své peníze a dnes podnikají zcela legálně. Nikdo se nezajímá o to, kde ke svému majetku přišli a oni možná jsou i dotčení a pohoršení tím, kdyby se jich na to někdo zeptal, protože okřídlené přísloví praví, neptejte se miliardáře na jeho první milion. A tímto možná bychom mohli završit a zakončit náš dnešní rozhovor. Paní Lorencová, ještě jednou děkuji, mějte se krásně. Taky tak, nashledanou. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout na stránkách Svobodného vysílače anebo zavítejte na můj YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio a tady v pravé horní části obrazovky prosím klikněte na červené tlačítko odebírat, čímž se stanete odběratelem tohoto kanálu a nezmeškáte žádné z následujících pořadů Svobodného vysílače Studia Tapin Radio, které pro vás v následujících týdnech a měsících chystáme. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Loučím se s vámi, přeju vám příjemný večer a těším se s vámi příště opět na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.